Nedělní hody a tentokrát v Prušánkách. My jsme opět tady a pojďte se podívat, jak to vypadalo v průvodu. Krojovaná chasa z Prušánek čelila parné letní neděli, ale znát to na nich vůbec nebylo. Hrdě vykročila obcí, aby opět po roce přinesla do obce krásu podlužáckého kroje. První zastávka byla u pana starosty, který hody povolil. Jestli máte všechno tak, jak má být na hody, já vám ty hody povolím. Tradiční tanec a pohoštění před domem rodiny pana starosty Zbyňka Němečka byla premiéra a podívat se přišlo i spousta občanů. Je to poprvé v roli starosty, kdy přijímáte chasu. Jak jste se na to připravoval? Já jsem se na to připravoval docela dlouho, protože přece jenom máme novostavbu a není všechno hned, takže jsme tak jako připravovali na to, že teda dojde ten průvod a tak jsme tady udělali nějaké další práce, aby jsme to tady měli trošku hezčí. A do kolika hodin jste pekl? Do kolika hodin jsem pekl? Jako co? Koláčky? Koláčky byly napečené už pár dní dopředu. A přiznám se, že já jsem je nepekl. Takže určitě se zapojila celá rodina, takže do všechno pomáhal. No, pomáhají moji rodiče, rodiče mé ženy, pomáhají babičky, pomáhají opravdu všichni dneska i došli na průvod, tady roznést lidem nějaké to pití, nějaký ten zákusek, tak mám velkou rodinu, tak všichni pomáhají. Pro mě je to hlavně hrozně silná tradice, která tady je. Já jsem v kroji chodil, jsem člověk, který v kroji odsloužil hodně let a chodím i jako mužák. Zítra v pondělí půjdu i s mužákama a pro mě je to opravdu osobní záležitost, mám to hrozně rád a rád jsem tady celý ten velký průvod, velmi početný přivítal. Kolik vás přišlo páru vlastně a muselo se vměstnat k panu starostovi do dvorku? Tak my úplně na páry nechodíme, my chodíme zvlášť vlastně kluci a holky a upřímně já jsem to teda ještě nepočítala, ještě jsme pod zelené nedošli, tam vždycky ten počet bývá pak na máji, ale myslím si, že kluku je kolem 33 a holek 15 by mělo být, plus teda ještě malé děti. To už je skutečně velký počet, ale vešli se a dobře se sedělo a povídalo, třeba se stárkami. Jaká byla vaše reakce, když vás volili za stárky? A já jsem byla strašně ráda, že je to tady s Terezkou, protože jsme nejlepší kamarádky a pak vlastně to stárkování má úplně jinačí rozměry, když je tam ještě jako dobré přátelství. Takže já jsem z toho byla mega nadšená, že zrovna můžu stárkovat s ní. Takže ta spolupráce vlastně mezi vámi funguje vzájemně, to se doplňujete? Jo, vzájemně se doplňujeme a vlastně zatím nevznikl žádný jako velký problém, že by něco, všechno nám funguje tak, jak má. Co bylo nejsložitější při přípravě hodu? Tak asi pro nás nejsložitější bylo vymýšlení sol, co vlastně bude a pak už to všechno šlo tak nějak od ruky a bylo to v pohodě. A povídalo by se dlouho, ale stárek zavelel. Hoši, jde se na faru! Farní zahrada pod stromy nabídla vytoužený stín, ale také požehnání od pana faráře. Příchod pod zelené bylo s velkou parádou a s parádním verbuňkem. Stárci měli plné ruce práce, ale i tak si udělali čas na krátký rozhovor a to hned po náročném verbuňku.
Když vás volili stárky, jaké bylo vaše nadšení? Já jsem byl velmi nadšen, ale té práce bylo skutečně hodně a bylo to opravdu náročné a jsem rád, že to teďka ten průběh je takový hladký a všechno je tak, jak má být. Být stárkem je vlastně obrovská zodpovědnost, takže co všechno to pro vás obnáší? Tak připravit zelené hody a všechno kolem, no, hlavně jako stavění konstrukce, chodění do lesa, domluvit to různě, víno a věci kolem toho. No. Zapojí se i rodiny? Určitě, bez podpory rodiny to určitě nešlo, ať už rodiče chodí na kasy nebo podporují, kupují kroje, určitě podporují v koupi krojů a udržují vlastně ty tradice, takže všem rodičům moc děkujeme za to, že podporují všechny holky a kluky a doufáme, že to tak bude nadále. Ještě se zeptám, co pro vás mladých znamená kroj? Nadšení, potkáme se hodně kamarádů nových takto a tradice, no, se dodržuje. Je to tady, myslím, že na vesnici pro nás jako důležitá věc, aby se to tak drželo a chodili noví v kroju a tak, no.